Tak, když se řekne sociálně psychologický výcvik, tak jedná se vždycky o takový záměrný a cílený rozvoj sociálních dovedností. Pro úplnost řeknu, že ty výcviky se začaly realizovat v 50. letech 20. století, kde si uvědomovali, že je potřeba, aby byli vycvičeni, to znamená, aby dokázali komunikovat s druhými, aby dokázali řešit různé problémy, kooperovat a podobně. No a bylo to také období, kdy už ty přirozené skupiny, kde se člověk cvičil, trénoval, tak ty už vlastně ta možnost nebyla. To znamená, že dříve se sociální dovednosti trénovaly v rodině, protože rodiny byly více početné, každý měl 8 sourozenců, no a když ti lidé žili ještě při jednom, v jednom bytě, v jednom prostě místnosti, tak to byl takový krásný sociálně psychologický výcvik. No a tady ta možnost už není, takže proto se lidé setkávají, trénují, cvičí své sociální dovednosti. Jak takový sociální dovednosti nebo takový sociálně psychologický výcvik vypadá v běžné formě? To znamená, jak vypadá ve formě, která byla do 10. března roku 2020. 11. března se zavřely školy a výcvikovat tak, jak jsme byli zvyklí, vlastně už nebyla možnost, takže jsme museli přejít na jinou formu. Že ta klasická forma výcviku, tak vždycky platí pravidlo, že výcvik se musí uskutečnit kontaktně. Když byl třeba nějaký student, který se přihlásil a řekl, já nemůžu, protože mám třeba práci nebo nehodí se mi ten termín, tak se většinou ten výcvik musel přepsat na další semestr, protože jiná forma než kontaktní nebyla u výcviku možná. A probíhá to tak, že studenti se setkají, začne taková úvodní reflexe, kdy zkrátka se účastníci řeknou, jaký mají obavy, očekávání, co by chtěli naučit, co by chtěli natrénovat a podobně. Potom se pustíme do různých výcvikových aktivit, takže studenti zkouší, experimentují a podobně. Pak se zase reflektuje, z těch reflexí se vyvozují různé teorie o komunikaci, sociální percepci, kooperaci a podobně. Pak se zase cvičí, trénuje, no a potom na závěr se to všechno zreflektuje, zhodnotí a posoudí se, jak je možné tyhle ty věci, naučené nové věci, využít v běžné životní situaci. Takže to je normálně ten výcvik, který probíhá běžně, je to ta bloková forma nebo pravidelná setkávání, která jsou většinou povinná a nutné je, aby ten člověk tam přišel, trénoval, experimentoval a zkoušel. Potom teda nastal datum 11. března 2020, přišel COVID-19, změnil trošku náš život, způsob života a i se změnil způsob teda realizace sociálně psychologických výcviků, protože ten předmět, že jo, měl fungovat dál, musel se učit distančně. No a teď nastaly takové otázky. Jak je možné, nebo jakým způsobem je možné sociálně psychologický výcvik realizovat bezkontaktně? Jaké techniky vůbec je možné bezkontaktně využít? Potom má bezkontaktní výcvik vůbec nějaký význam, nějaký smysl, neměl bys to odpískat nebo neměl bys to přepsat na další semestr. A jak bezkontaktní výcvik zorganizovat? Co udělat pro to, aby to prostě fungovalo a jak postupovat? No a tyhle ty otázky jsem si položil, protože jsem učím ten výcvik, mám mnoho těch předmětů. No a došel jsem ke dvou takovým formám, které jsem realizoval v této době a já vám o těch formách teď něco povím, tyto formy vám popíšu. První forma to byla varianta A, kterou jsem nazval, že se jedná o distanční výcvik. Je to výcvik, který je převážně individuální a je to takzvaná domácí forma výcviku. A je to výcvik, který jsem realizoval v rámci předmětu osobnostní a sociální rozvoj, takže jsem studentům posílal různé texty, prezentace, které byly nějak stručně, srozumitelně, zkrátka popsány, srozumitelně vytvořeny. A byly to texty na téma komunikace, kooperace, sociální percepce nebo pro sociální chování a tak dále. Potom k těmto technikám, k této teorii jsem studentům dával další podněty a to byly různé aktivity, které si studenti měli sami dělat. Byly to aktivity na principu tužka papír a kromě toho mohli trénovat sociální kompetence podle instrukcí, takže třeba nácvik prezentace, nácvik sděleného čtení nebo další věcí v rámci domácích možností, které jsou. No a potom nastala závěrečná reflexe. Ta závěrečná reflexe teď momentálně probíhá v této době už. A je to ta reflexe, která má dvě části. První část je písemná, kdy studenti tam popisují své zkušenosti na základě otázek, které jim byly položeny. A potom je ta reflexe kontaktní. Původně jsem si myslel, že udělám kontaktní setkání přímo ve škole, ve skupinkách, H208 a tak dále.
a studenti řekli, že by velice rádi zkusili spíš dálkový kontakt a pak jsme teda na to přistoupil, takže ty závěrečné reflexe probíhají online formou, to znamená, že jsou vypsány termíny, studenti se přihlásí a tady přes Meet Google ta reflexe probíhá. Tady o 3 hodin bude první reflexe tohoto předmětu. Tak to je ta jedna možnost, varianta A. Tady jsou některé techniky, které byly v té variantě A. Je to třeba takzvaná SWOT analýza, kdy studenti se mají zamyslet, jaké mají silné stránky v oblasti sociální dovednosti, slabé stránky, příležitosti, popřípadě, jaké jsou ohrožení v jejich mezilidských vztazích a podobně. No a jedna z těch aktivit, které se dělaly a realizovaly, byla moje vizitka. Je to takzvaná výtvarná technika, kdy účastníci mohou zkrátka stvárnit sami sebe výtvarnou metodou, výtvarnou formou. Je to taková technika, která je zaměřená na poznávání sebe sama, na takzvanou vlastní introspekci a s tou technikou se potom v těch reflexích se dá ještě pracovat, že to potom studenti sdílí a můžou ty věci ještě rozebírat a můžou dostávat zpětnou vazbu od ostatních. Další technika potom se týkala nácviku různých individuálních dovedností. Byla to prezentace před zrcadlem podle instrukce, kterou dostali. Mohli vytvářet ještě různá autovidea, tak jak prezentují, jak jim to funguje, jak jim to jde. Dále potom jedna z těch metod bylo sdělené čtení, což je individuální nácvik, vlastně čtení u studentů učitelství prvního stupně a u učitelů mateřských škol. Bylo to třeba formou autonahrávek anebo formou prostě toho, že potom tu svoje zkušenosti zreflektovali. Pak to byly různé testy, které byly zaměřeny na styly komunikace a na úroveň empatie. To znamená, jsou to různé testy, kde lidé si uvědomí, účastníci uvědomí právě jednotlivé způsoby komunikace, styly komunikace, úroveň empatie a dostávají zpětnou vazbu na základě vyhodnocení různých testů. Tak jaká byla pozitiva, jaká jsou negativa takové distanční, převážně individuálně domácí formy výuky? Pozitiva jsou takové, že bylo možné, že každý účastník si mohl zvolit individuální tempo plnění. To znamená, že to ve škole je pravda, že účastník přijde a musí zkrátka se sociálně rozvíjet, může se stát, že na to nemá náladu, že zkrátka momentálně řeší jiné věci. Takže tady to mohlo být, že si to realizoval ten účastník sám podle toho, jak momentálně se cítil a jak měl tu náladu, takže to byla jako ta individuální distanční forma vzdělávání. Potom další možnost bylo, že došlo k propojení teorie i s nácvikem. To znamená, že většinou, když je to výcvik kontaktní, který probíhá tou běžnou formou, tak se hodně trénuje, dělí se různé aktivity a ta teorie tam je jakoby druhotná. To znamená, teprve ta teorie se nějakým způsobem vygenerovává, reflektuje až v těch reflexích a ta teorie tam není ta hlavní. A je pravda, že ta teorie je taky obohacující, protože když člověk chce třeba asertivitu umět, tak je dobré, když si něco přitom přečte, přečte si, jaké jsou asertivní techniky, jaké jsou asertivní práva, asertivní povinnosti a podobně. No a na základě toho, že už něco o té asertivitě ví, tak potom trénuje různé asertivní techniky. Takže ta teorie taky není úplně špatná a je dobré, když ti studenti něco té teorie taky umí. Potom je to vhodné pro introverty. To se mi objevilo i v těch reflexích, že účastníci psali, že si jim ten výcvik docela líbil, protože oni nemají rádi, když jsou ve skupině, protože jsou introverti. A zkrátka ten způsob, kdy nemuseli chodit do té skupiny a mohli být doma a mohli si to plnit doma, že to bylo pro ně příjemné a taková to byla taková forma, která pro ně byla daleko přístupnější, příjemnější. Je pravda, že zase to je takový handicap, že se nic nového nenaučili a že se sociálně neotrkali, protože ty výcviky jsou dobré v tom, že ten člověk, který je introvertní, tak se sociálně otrkává, sociálně experimentuje, zkouší v té dané skupině. Pak byly negativa, to je nižší motivace, to znamená, že chybí motivační podněty od ostatních. Jo? Ty lidi si to plní sami a třeba postupem doby není tam taková silná motivace. Potom formální plnění aktivit, to mohlo se stát, že při té prezentaci nešli do hloubky, možná, že ani to trénovat nemuseli, pak to nějakým způsobem zreflektovali, taky dostávali okamžitou zpětnou vazbu, takže ten nácvik nemusel být úplně efektivní, úplně ideální. No a potom, co je tam, že tam chybí interaktivní aktivity jako takové, to znamená, chybí tam ta interakce v té skupině a to je pravda, že to je handicap poměrně závažný, protože zkrátka výcvik je o tom, že ti studenti v té skupině jsou a kromě toho, že si člověk zkouší různé sociální dovednosti, tak zároveň tam dochází k vzájemnému propojování, vzájemnému zkrátka tréninku sociálních vztahů a formování sociální skupiny jako takové. Tak to byla ta varianta A. A
Potom jsem byl vyzván jednou, abych vytvořil výcvik, který musel se uskutečnit v krátké době, a abych udělal výcvik, který je v online formou. To znamená výcvik, který by nebyl také distančně, že bych dával studentům vlastně úkoly a že bychom ty úkoly průběžně reflektovali. A udělat přímo výcvik touto formou, že se v jednom okamžiku připojíme a v jednom okamžiku začneme výcvikovat. A my si tuhle tu formu výcviku teď vyzkoušíme. Takže já jsem si připravil nějaké aktivity a teď si s vámi vyzkoušíme tuhle tu formu a potom ji zreflektujeme a potom si řekneme, jaké jsou přínosy, nepřínosy a podobně, abychom to zkrátka zažili, jaké to je mít výcvik tady na dálku, mít výcvik formou webináře. Já to zažil poprvé v tom březnu. Z začátku jsem z toho měl taky rozplopené pocity, ale potom to docela bylo fajn a docela to bylo docela super a nebylo to tak úplně špatné. Já jsem prvně připravil techniku, která patří mezi zahřívací techniky. Ta technika se jmenuje Moje jméno. Když začne každý výcvik, začíná, tak ty lidi se představí. Že? My teda máme teď zvýhodné, že víme, jak se kdo jmenuje, protože tam jsou přesně že? Ty jména napsáno, že? Kdo se kdo jmenuje. A když je to ve skupině, tak ta jména tam nejsou. Ale je také dobré vidět, jak vůbec to jméno vzniklo a vůbec vidět o tom člověku něco víc, co se týče toho jeho jména. Takže já bych vás teď poprosil, abyste potom postupně, když naši účastníků teď momentálně sem podívám, kolik nás je přihlášeno, tak je nás přihlášeno. Tak jedná se teda asi o Vaška a o Věru, která se toho výcviku asi bude pravděpodobně účastnit. Tak, jenom si zeptám, jestli vidíte pořád tu prezentaci. Vidíme. Jo, a ji nevidím teď teda. Tak to nevadí, vidíme ji. Potřebuji tady něco udělat. To nevadí, to je pořád. Tak já jsem si tu prezentaci sem, abych já ji viděl. Stále vás nevidím já teď momentálně, to mě vadí. Tak, když vás vidím, a ještě když budu mít tu prezentaci, teď je to úplně značka ideál. Tak vás vidím, i mám tu prezentaci. Tak začnu teď u sebe. Začneme tu technikou Moje jméno. Takže první otázka, jak je zapsáno vaše jméno v rodném listě. Když to vezmu na sobě, tak moje jméno se jmenuje Michal, a opravdu v rodném listě doopravdy to Michal je takhle v té formě zapsané. A jaký den slavím svátek, tak já mám svátek 29. září, to je svátek tedy kalendáři. Potom, jak vás osloví rodina, přátelé a kolegové, tak mě oslovují všichni většinou jako Michale, někteří mi oslovují třeba Míšo, když mi píšou mail, tak ahoj Míšo a podobně. A zajímavé specifické oslovení mají moje kolegyně z Brna a z Olomouce, z katedry výchovy ke zdraví, a ty mě oslovují Myši, to je zajímavé. Brňáci řeknou ahoj Myši, mi třeba píšou v mailu, to je zajímavá věc. A nevadí mi to, je to v pohodě. Potom jako forma jména se vám nelíbí, tak všechny formy jména se mi v celku líbí, jenom nemám rád takové ty anglická jména, jako když se používají v češtině v českém prostředí, takže Michael třeba nebo George, jak vždycky, tak to třeba jako nevadí mi to taky, ale jako to nepoužívám. Potom stavuje se k vašemu jménu nějaká přezdívka. Když jsem chodil na základní školu, tak mi říkali spolužáci Michy. A když jsem si potom dělal mail na Seznamu, tak jsem si tam uvedl to Michy Svoboda, protože to bylo jméno, které bylo volné, mohl jsem ho využít a využíval jsem té přezdívky. A potom další otázka, proč vám rodiče takové jméno vybrali. Tak já jsem původně se měl jmenovat Petr nebo Pavel, to se našim rodičům jako líbilo. Protože vypočítali, že se narodím v červnu, já jsem se narodil 29. června, což je přímo svátek Petra a Pavel, tak na mě rodiče byli hodní, že mi neudělali ten den, že bych měl stejný den svátek i narozeniny, ale že teda potom vybrali jiné jméno, vybrali to jméno Michal, a je fakt, že můj tatínek Milan, brata taky Milan, maminka byla Marie, takže se to hodilo do toho, tam ta jména, tam tak to byla. Tak, to je moje povídání o jménu a já teď předám slovo vám jako účastníkům. A poprosím buď Vaška nebo Věrku, jestli by... Dáma má přednost. Omlouvám se, že se také do toho vtáhnu té techniky. Nám to mě to tak nevadí, já to klidně řeknu. Myslím, že budete odpočívat, jestli poslouchat. Já, jo. Dobře, perfektní. Takže ano, Věrka. Dáma. Tak, moje jméno je Věra, stejně jsem napsaná v rodném listě a slavím svátek 8. října, tuším. A rodina, přátelé, kolegové oslovují mě Věro, Věrko, manžel mi říká Věrčí. Potom, když si tady nakousl ty kolegy z Brna, tak já jsem nastudovala PhD, takže tam mi říkají Věry, nebo Věry, což je zvláštní, ale taky jako se tomu nebráním. A
V podstatě nemám pocit, že by se mi to jméno úplně nelíbilo, ale ani nemám pocit, když jsem byla malá, řeknu třeba na základní škole, tak se mi to jméno nelíbilo jako obecně. A spíš si myslím, že se k tomu váže to, že stejně se jmenuje moje máma, nebo jmenovala, ona už nežije, tak to mi přišlo takové, jako že se jmenujeme stejně, že se jmenuju prostě po mámě, ale můj brácha se jmenuje stejně jako můj otec, takže tam prostě ty jména se takhle podědily. Takže jsme se jmenovali. No. Já moc děkuju za tvoje slova. Jenom řeknu, že když teď píšu e-mail, tak nevím, jestli můžu napsat Věrka nebo Věro. Věro taky zní jako tvrdě, že tak jako to, jo? A Věrka moc zase jako, aby to nebylo jaký zdrobněný. Jo. No, já, jako mně je to celkem jedno a je pravda, že většinou, když mi jako píšou lidi pracovně a chtějí napsat něco jako osobnějšího, tak píšou třeba dobrý den Věro, nebo jo, že nepíšou třeba dobrý den paní Knapová. Mně je vyloženě u studentů, když jim říkám, když jsem s nima teda v kontaktu, tak říkám hlavně mi nepište dobrý den paní doktorko Knapová PhD nebo něco. Myslím, že to mi přijde už úplně, ale to oslovení je mi v podstatě jedno. Já se také vzpomenu na paní docentku Hermochovou, která byla zakladatelka sociálně psychologických výcviků. A ona jednou tady učila i u nás na Západočeské univerzitě, jezdila do Nečtin se mnou a vedli jsme výcviky. A s náma ty výcviky vedla ještě doktorka Božena Jiřincová, jestli možná si pamatuješ, že Věrko, pamatuješ. A ona se jmenuje Božena. Božena toho zní tvrdě. A zase Soňa Hrubová neměla ráda ty drobněnky, takový ty Boženko. Tady vždycky jsme z Prahy a ona přemýšlí, jak tu Boženu bude oslovat. Jestli bude oslovat Boženo nebo Boženko. Vždycky o tom mluvila třeba, vydržela, o tom filozofovala vždycky poměrně dlouho, jak to teda řekne. A tak jsou taková jména, která zní třeba tvrději a potom ta zdrobněnina třeba, tak to mě tak napadlo tomu, na tu Boženku Jiřincovou. Teda je taky výcviku tady v Plzni, tak to je škoda, se mohla přihlásit tady. Michal, dobře, děkuji. Já navážu na to Věro, Věrko. Já s tím mám taky problémy, když sedím v kanceláři s kolegyní Věrou Kosíkovou. A když si řeknu Věro, tak je to tvrdý, ale zase jí budu říkat Věrko, tak něco spolu máme. Tak fakt doteďka nevím, co jí říká. Věruš, Knapu je to fakt jedno, jo? Ale taky existuje Věrun, Věruš. No, jako asi existuje spousta věcí tam. Myslím si, že třeba mě bylo nepříjemné, když jsem byla dítě a něco jakoby jsem provedla nebo jsem jako přinesla špatnou známku, takže vím, že to naši jako měnili, že mi říkali doma Věruško, třeba rodiče, a najednou jsem byla Věruna. Podobného, jo? Ale je pravda, že v běžném životě mi Věruno nikdo neříká, tak už to tak jako neberu. A tato dimenze toho K je mi tam celkem, mě to jedno. No. Nevnímáš to jako, že jsme milenci, řekl Věrko. Ale fakt je to zajímavá technika, Michala chválím za tu zahřívací techniku. Já tam mám Václav, slavím svátek 28. září, to všichni víte, že díky mně máte ten volna, že jo, 28. září je Václava. A zajímavé je to oslování rodina, přátelé, kolegové, no většinou to je tamto Vašku, ale představte si, když jedu na psychologické dny někam, tak jsem pan Václav, jo, to cítím takovou úctu mému názoru, kdežto na katedře mi taky říkají Vašíku, co ty si myslíš, no to není důležité, jo, co si myslí Vašík, ale co si myslí Václav, to je důležité. No ale nemám třeba rád Vášo, ale jinak je mi to jedno. Vencel, nějaká přezdívka, ani nevím k tomu. Oni mi říkají na střední škole Holajs, podle Holečka. A zajímavý je poslední dotaz. Můj otec byl Václav, můj děda byl Václav. A ještě jsem našel, že jsem Václav teda šestý, ale můj syn Václav už není, no, jsme prohráli. To je důležitý. Tak to je všechno takhle. Jo, super, děkuji, takže už jsme pro jména. No, si vím, že jsme šest lidí, přidáš no asi pět, jestli ještě někdo, ale nebo ty věci budeme nějaké ve třech. Tak budeme ho také realizovat ve třech. Asi je dobrý, že se známe, jako trošku, tak je to dobrý, že už jako máme za sebou nějaké rozhřívací věci, že můžeme jako do hloubky a tak dále. A teď si prosím vás napište pod sebe vaše jméno. Já jsem se to tak už napsal, M-I-H-A-L. Jo. Že si máte blízko papír, tušku. Já.
bez brýlí. Krásně. Jo. Citlivý. Tak já vám doplním, že ke každému písmenu vymyslete osobní charakteristiku a pak jednu charakteristiku vyberte, s kterou se ztotožňujete, protože ty charakteristiky, které tam jsou, jsou jakoby technického charakteru, technického rázu, že jo, většina, protože musí začínat s jiným písmenem, jako jsou písmena vašeho jména. A pak je tam třeba nějaká charakteristika, kterou si řeknete ano, tak s touto charakteristikou bych se mohl ztotožnit. A to uděláme tak, že teď zkuste odhadnout, kterou já tu charakteristiku jsem si já u sebe zaškrtnul, označil, ztotožnil. Myslím, že je perfektně se známe, že o sobě něco víme. My jsme se už dostali do toho kontaktu, tak to je výhoda tohoto výcviku, který je také online. A zkuste odhadnout, jaká ta dovednost, nebo jaká ta charakteristika, ne dovednost, charakteristika, je pro mě takovou jako hlavní dominantní určující a s kterou jsem se ztotožnil. Tak já začnu, já Michala znám asi nejvíc, ale ono se na něj hodí všechno. A co nejvíc, to je fakt těžký, no tak on má plno aktivity, já bych tam řekl i to aktivní, iniciativní, to je skoro to též. A on je i milý, no tak já nevím, ty by si se měl spotožnit, že jsi aktivní. A je chápavý, no. Já ho znám jako aktivního, iniciativního, laskavého. Je to aktivní. Tak se rovnou je na aktivní. Dobrý, já musím říct, že máte pravdu. Když na to, tak neříkám, že bych nechtěl být milej nebo laskavej, ale je to taková vlastnost, kterou se člověk přibližuje. Ne vždycky jsem milej, že jo? Ne vždycky jsem laskavej, třeba. Ne vždycky jsem chápavej, empatický, ale to aktivní si myslím, že ano, že mám rád takovou tu změnu v životě a vždycky, že nějaká možnost se něco jako vyzkoušet, tak ano. Máte pravdu, bylo to aktivní. Je to tak. Tak to bylo tady charakteristiky, které se týkají mě. A teď já poprosím, jestli ještě, nebo můžeme ještě počkat, jestli můžete, tak ještě můžeme vymýšlet. Tak já můžu teda, to mám nějak napsaný, není to asi úplně teda to, co mi první napadlo. No. Tak Věra, VRA, tak V veselá, E empatická, R razantní a A buď teda to aktivní, to mě nic jiného moc k tomu nenapadlo, anebo ještě někdy se cítím ambivalentní. Perfektně, děkuju. Že to zrekapituluje veselá, empatická, razantní, aktivní nebo ambivalentní. Tak, jestli tam máš nějakou vlastnost, kterou si stotožní, a my to budeme hádat, jenom jestli už máš jako v sobě. No, vlastně jo. Tak my to zkusíme. Já tam jednu věc, já když tě vidím všude, jak vidím, jak se hezky usmíváš, tak ta veselost tam vždycky u tebe vidím. Jo? Prostě jako člověk, který je veselý. A vidím i aktivitu. Já tam vidím ty věcnosti, veselost, aktivitu, ale taky i ta empatie, raznatnost, ale ta veselost, aktivita. Je to, co si třeba dělá různý projekty, různý věci, třeba děláš že zdravotní TV, děláš prostě mnoho jako aktivní věcí. I třeba v tom online výukyce, tak prostě aktivita, veselost za mě. A Vašíku? Já tam cítím ještě empatii, ale nemyslím si, že bys byla moc razantní, když my tě neznáme. Jak se umíš naštvat? Já třeba doma umím být hodně razantní, já mám tři chlapečky, tak já musím. Asi jo. A v tělocvičně taky jako musím občas razantně, ale jo, asi nejvíc bych řekla ta aktivnost a veselost. No.
Já právě tam mám tu razantnost, jsem trošku nakousl, je to právě z toho důvodu, že jako víš, co chceš, jo? Že to není jako razantnost to negativní slova smyslu a je v tom, že člověk ví, kam směrovat, kam to dotáhnout, takže proto jsem tam taky tu razantnost tam taky jako vidím, ale v tom smyslu vidět, co člověk kam směřuje. Tak jo, perfektní. Tak já děkuji Věrce a dám slovo Vaškovi. No, už to bude nudný, jako veselý a jako aktivní. Já jsem nově C jako citlivý. Takže veselý, aktivní, citlivý. L se budu taky laskavý, protože líný jsem si nechtěl dát. Teďko pracuji do půlnoci. Udělujeme zápočty a já blbec to všechno čtu, což je strašná práce navíc. A zase akční. Tady jsem třeba, a od A je taky autoritativní, což si myslím, že se na mě nehodí. Právě autoritativní moc nejsem, čili nemám nikdy dělat vedoucího katedry. No a někdy se snažím o vtipnost zase, nevím. Vtipný moc zase nejsem, to si myslím, že jsou lidi vtipnější. Tak, takhle. Ale spíš se na mě hodí to laskavý, no. Tak. Flegmatik zase nezářím veselostí, ale jsem citlivý až moc, já na každý mail blbec odpovídám, jo, a kdyby krátce, já odpovídám dlouze. Jsem pracovitý, to tu není. Dobrý, tak no. Já jsem tam taky si zaškrtl laskavý a citlivý, protože já těm možnost, mám možnost určitě znát mnoho let a začal jsem tě jako vyučující, jako svého učitele a teď mám možnost být tvůj kolega a teď tě může zažívat i jako vedoucí o katedry, což je bezvadný další jako role. No to, ale to mě nesedí, to mě nesedí. Ty si ty role bojíš, ale jo, je to dobrý. A já myslím, že každý vedoucí musí být neautoritativní, že se dá že ho, řídit různým způsobem ta katedra. Ale je fakt, že vždycky jsem u tebe oceňoval, že vždycky věcech přemýšlíš. No, že vždycky, když jako někdo za tebou přijde, už jsme byli jako studenti nebo kolegové nebo podobně, tak vždycky jako přemýšlíš a to je ta citlivost, ta laskavost tomu člověku jako víc tříd, že jo, pomoc mu a podobně a to je to, co k tobě, myslím, se hodně patří a to je perfektní, to je docela hezká vlastnost, takže děkuji. Citlivost a laskavost tam já vidím. Děkuji. Vašíku, já ještě bych doplnila, protože přesně mě napadlo slovo přemýšlivý, že škoda, že tam nemáš P, případně rozvážný, jo, takhle tě vnímám jo. Jako já. Ale vtipný seš taky. No. Mně jsi vždycky přišel vtipný. Ale ta rozvážnost je na škodu, já tak furt, já se neumím, já jsem pak taky nerozhodný, jo. Já chci být spravedlivý, tak se dlouho rozhoduju a váhám a to není dobrá vlastnost pro vedoucího katedry. Já naštěstí jsem pověřen jen krátce, že už. Já jenom chci říct, že ta přemýšlivost je dobrá pro psychologii. Mně se vždycky líbilo, jak jsi přednášel obecnou psychologii, nebo psychologii osobnosti teda, tak si jak se o těch věcech přemýšlel, jestli se jako uvažoval, jestli to je dobré nebo není, jestli to, co se píše v těch knihách, v tom nakonečním, že ta psychologie osobnosti, která tehdy vyšla v těch 90. letech, z kterých jsme se učili, tak jo, že se o těch otázkách dokázal přemýšlet, tak to bylo takový jako zajímavý. A, tak ta přemýšlenost je dobrá. Michale, to je hezký, že jsi všiml, já jsem bývalý matematik a psychologii jsem považoval za pavědu zbytečnou, jo, ale ona to je možná ta příčina. Že ona mě ukázala, že může člověku pomoci, když se o tom přemýšlí, jak každý ten poznatek použít praxi. No. Neskoušet definice, ale aplikovanou psychologii. 30 let se o to na pajdě snažím, ale nevím, moc se mi to. Perfektní. Tak já děkuju, takže byla druhá technika. Teď máme do další aktivity, která se taky dělá online. A to je technika, která se týká sociální percepce. Sociální percepce je proces, při kterém si tváříme soudy a úsudky o druhých lidí. Je to taková věc, která se trénuje ve výcvici a každý z nás se snaží, že o toho člověka odhadnout a trošičku se ho dokáže nějakým způsobem představit v různých situacích, říct si, co od toho člověka můžu očekávat, jak ten člověk se bude chovat v těch situacích a podobně. Ano, je pravda, že neexistuje žádná exaktní metoda, exaktní princip, jak můžeme poznat druhého člověka. To prostě neexistuje. Ale my si můžeme přemýšlet o tom, co nás k odhadu těch druhých lidí přivádí. Proč ty druhé lidi takto odhadujeme? Jaké máme takzvané percepční klíče, jo, podle kterých odhadujeme druhé lidi? Já jsem teď připravil otázky a ty otázky se týkají teda na mě. Jo? Je fakt, že my se známe, tak je to bylo jaký půl na půl těžký, protože něco asi o mě víte.
A snažil jsem se přitom dát některé otázky, které zase nejsou tak úplně všeobecně známé, nebo takže zkusíme si to s vámi vyzkoušet. Takže já teď budu říkat otázky a vy budete typovat, která ta odpověď je správná nebo ne. Takže první věc se týká temperamentu. A zkuste odhadnout, jestli se myslíte, že jsem sangvinik, nebo spíše melancholik, nebo cholerik. Co mě v těch testech, co jsme dělali právě na psychologii osobnosti tady s Vaškem, co mě vycházelo? Sangvinik, melancholik, nebo cholerik? A zkuste na mě určit, proč to přemýšlet. No, tak, jo. Ještě Michale, pro Věrku, jako, můžu takový drobný upozornění, že u toho, konkrétně u toho temperamentu je obrovský rozdíl mezi laickým chápáním těch. Je jo, cholerik není jen střeštěný rapl, ale ten má x kladných vlastností. Nevnímá to pejorativně. Veřejnost vnímá prostě tyhle ty pojmy. Chybí tě tam flegmatik, to teda nejsi. Jo, čili když bychom řekli, že se spíš na tebe hodí cholerik, ty jeho kladní vlastnosti, že je úžasně aktivní, iniciativní, má nápady, tak je to lepší než ten melancholik a sangvinik. Každý chce být sangvinik, ale Věruško, sangvinik je nevěrný. Jestli máš manžela sangvinika, tak tě zahejbá. Jo, no. My jsme dva cholerici, v pořádku. Tak to je dobrý. Já jsem ráda, že jsem naživu. Sangvinik je povrchní. Jo, takže to by Michanovi nemělo vít. Ale to jsou právě ty vlastnosti, které lidi vnímají odlišně od toho psychologického vysvětlení toho podobu. Takže já bych hlasoval asi pro toho cholerika, ale ne v tom negativním kápání, protože jsem tě moc neviděl rozhůřený, rozčílený opozorně. No, Vašíku, ty jsi to teď tak jakoby uvedl. A typujeme Michala. Michala, ano. Já jsem si dal také v šanc. No, mně vychází sangvinik, neříkám, že moc teda, jo. Je pravda, že to je ta extraverze, takže nejde to, když vezme ten Eisenkův osobnostní dotazník, tak nejde to, že by to bylo úplně tak dominantní, takže jsem takový ten smíšený typ. Flegmatik taky tam by mohl být, protože některé věci jako jsem flegmatický. Třeba na senátu jsem to viděl, že jo, když třeba některý lidi na senátu řešili věci, které jako považují za důležité, já se říkám, no, jako je to důležité, ale zase ne tak, jako, že zase ten život třeba by mohl jít jinak, nebo není to zase to, co bychom měli třeba řešit. Tak jsem pochopil, že třeba některé věci jsem pragmatický. A ta trpělivost, to je pravda. A ještě tomu sangvinikovi, to jsme jenom na Fridě, že jo, si bavili o tom, jestli sangvinik je nevěrný nebo není právě, protože by to... Ale bylo nám řečeno, že záleží na charakteru. Když ten sangvinik je charakterní hajzlík, tak je nevěrný. Že sangvinik je sangvinik, ale je charakterní, takže nevěrný není. Tak to jenom jsem si vzpomněl na tu přednášku v Praze, aby to nepadlo, takže každý sangvinik, že musí zahýbat. Takže... A teda. Tak jo, jdeme dál. Začenej do nových věcí, ne? Rozjíždí spoustu jakoby nových dalších věcí. Já vím, že prostě já jsem třeba typově cholerik, ale v podstatě mám taky sangvinický rysy v tom, že rozjedu spoustu věcí, ale už nemám tolik síly to dokončit třeba všechno. Jo? Ale nedělá mi problém nabrat si spoustu nových a natknout se pro to. A to já mám to samý právě, že to sangviničnost je u mě taky vidět, že některé věci taky nedokážu dotáhnout, že jsem si říkal, že by to mohlo být lépe dotažení do hloubky, jo? A že to je třeba taky to někdy jako po povrchu, to je taky u mě. Ten sangvinik se tam objevuje. Další, sociální vlastnost. První sociální vlastnost. Spíše dominance nebo spíše submisivy? Já nevím, psycholog, tak se bojím něco říct. Tady ani já nevím. Ale nepřijdeš mi primárně dominantní, jako nepřijdeš mi úplně primárně dominantní osobnost. Ale taky není subjektivní, umí se ozvat, prosazovat správné věci. No já bych tam vždycky píšu ještě u studentů smíšený typ uvádím, tady jsem to neuváděl, ale asi taky, tady jsem si přesně, jsou situace, kdy jsem dominantní, kdy dokážu si jako ty věci pohlídat, a pak jsou věci, kdy jsem submisivní. A možná, že jsem spíše submisivnější, jako dominantně spíše submisivnější, jakoby v té formě, že asi ta submisivita možná někdy převládá. Někdy. Potom další osobnostní vlastnost, optimista, pesimista, realista, pragmatik. Já bych věřil to optimistu. Já taky asi. No, je to tak, optimista. Myslím, že zatím ještě optimista, vždycky ty věci, které už někteří říkají, třeba, že jsou špatný, že to neprojde, nebo že to nevyjde, to je asi vždycky ten optimista, možná, že někdy až moc. A, takže optimista, ano.
Potom sport, takže tady jsou ty vlastnosti, ne vlastnosti osobnostní, ale zájmy, koníčky a podobně. Tady mám 3, kolbička tam není teda. A je šachy, běh, bojové sporty. A vy mě asi znáte hodně, takže teď to asi pro vás nebude těžké. Asi běh, Michale? Jasně. No, je to běh, je to tí kolby jste nejblíž a oběhání baví. Šachy moc nehraju, skoro vůbec ne, a bojové sporty také ne. Maruško? Zamávali sice. Je Maruška zrovna, ona se plazí, by nebyla vidět, tady po štěřech. Cerka tady. Tak, potom hudba. Za country, folk nebo pop, rock? Pop rock? Ještě počkej na Vaška, jestli... Vždycky zpíváme na kateře zpíváme, že máme ty folkový svět. Já si myslím taky spíš pro ten folk, no. Když country taky něco umíš. Ne, je to ten folkový. Fakt ten pop. Je to pop. Jo. To, co říká Věrka, no. To je asi co nejvíc jako poslouchám, no. Folk, samozřejmě, my to na kateře to jako, že ho zpíváme, protože zpěvník, že jo, písnička 1, 2 moje, že jo, a tam dále, to jsou ty folkový písničky. A je to asi pop rock. Potom kniha, cestopisy, reportáže, sci-fi, historie. To je těžký. Cestopisy. Alebo sci-fi. Ale jsi nějaký sci-fi, že jo, taky. No. Tak ani jedna věc, byla to historie, mě totiž baví dějepis. A když jsem uvažoval, že bych dějepis studoval. Ježíš, to máš pravdu, ty překvapíš kolikrát. Když jsem studoval pedagogiku, tak na Fredě, tak jsme měli dějiny školství a tak jsem to hodně užíval a tam jsem vždycky chodil na semináře, takže je to historie. Když jsem trošku užíval, když dáme tu občanku, spolupracuji s katedrou historie na ty občance, tak tam trošku ta historie je. Potom film za A, komedie, sci-fi, horor. Já nějaký film bych se podíval. Ale... Komedie. Já to beru podle sebe. Ano, i projekce, právě ta technika, která se používá, je to ten percepční klíč, ano. Většinou člověk taky hodnotí podle sebe, hodnotí druhé, soudí druhé. Takže to je jeden z těch percepčních klíčů. A možná i horor by se mohl podívat. Obě dvě. Je přijem, jestli Vašek. Já nevím. Možná... Mě mrzí, že jsem neuhá tu historii, já jsem čel dopředu. Jo. Zamyslel jsem, protože vím, jak mě šokuješ, kolikrát historickýma znalostma z té dějiny projekty. A tady to nedokážu, bys se díval na horory. No to asi ne, sci-fi taky ne. No tak se rád zasměješ, taky tu komedii. To no, fakt je to, nevím. Je to komedie, no. Je to, no tady ty filmy, ty sci-fi ani horor bych se nedíval. To by se bá horor, sci-fi zase jinak. Ta komedie no. Baví. Barva žlutá, červená, šedá, modrou se nedá, modrá je barva psychologie, to by bylo modrý trička, to by bylo moc jednoduchý, když ta modrá mě taky se líbí. A vždycky víc věcí používám, takže se taky modrý trička, aby vždycky vypadá jako výcvikově. Byl připraven na výcvik. A jako z těch barev, který mě jako, neříkám, že bych je přímo používal, že bych je měl nosit a podobně, ale teda mě jako se fakt něčím jako emočně pro mě příjemná. Emočně to jako fakt. Takže by ta červená. Navodou červená. Myslím, že jsi mýval červený auto. Nevím. Jirka něco plácne. No, já si taky myslím jako nejvíc červenou, protože šedá emočně zvláštní. To mi nějak k sobě nejde. A žlutá je zase pro mě taková jako... Netyplá, no. Ale nic. Já si to jako asi převádím na oblečení, víš? Že ve žlutý jsem tě třeba nikdy neviděla, ale... Tak... Je to červená. Říkáš, že bych všeho měl červený, to taky ne, ale je to fakt, že to je barva, která mě něčím jako... No, to je pro mě příjemná, takže červené auto, je to fakt červená. Potom dovenu, já jsem to kopíroval, pak jsem zapomněl už tam tu dovenu dopsat. Kde bych trávil? Za A u moře, za B hory a za C doma chata. Takže za A u moře, za B hory... Zase doma chata. Nikam bych nejezdil, raději bych byl doma na chatě. Tak já bych řekla ty hory. Jestli můžu tipnout, tak hory. Taky hory. Jo, je to tak. Jsou to hory, je to na Bčka. Ježdíme hodně k moři, ale ty hory bych si měl vybrat, tak bych
někam vyšel do hor. Potom střední škola, obory, to asi víte, těžká otázka vaše, to asi bude vidět. Potravinářská technologie, zdravotnické liceum a pedagogické liceum. Střední škola, obor. Tak já to třeba nevím teda. Jo. Vašek asi možná, jo. No a Jirka si netipne. Já si tipnu pedagogické liceum. Mm-hmm. A ona to je za A. Potravinářská technologie. Opravdu. Opravdu, já jsem vůbec nechtěl dělat psychologii. Já jsem taky psychologem trošku omylem, nebo ne omylem, jsem rád, že jsem tím psychologem, pak jsem to vybral, ale původně jsem dělal potravinářskou technologii. A teprve, když jsem učil na učilišti potravinářským, tak jsem byl nucen si dělat pedagogický studium a teprve jsem se seznámil s tou psychologií pedagogiku a tak dále. Takže. Tak jo, takže to byla technika, která se týká sociální percepce. My už máme zhruba 12 minut do konce dnešního setkání. To je, Tak, no a teď si řekneme, teď jsme teda prožili jednu variantu, jsme si vyzkoušeli, to ta varianta sociálně psychologického výcviku přímo online formou, tak bychom mohli výcvikovat, vystřídat se a podobně. Jaká jsou pozitiva této formy? Takže pozitiva jsou, že dochází k simulaci běžného výcviku. To znamená, že i tady online formou se to takhle dá ten výcvik realizovat. To jsou některé techniky, kdy lidi můžou diskutovat, vizuálně se vidí a zkrátka můžou hovořit o tom, co prožívají, zažívají. Dávat si i zpětnou vazbu, ta technika má výhodu, že tam je i ta zpětná vazba, že člověk vlastně vidí nějakým způsobem sám sebe a pak získává informaci, jak ho vidí ty druzí. Takže to je prostě výcvik, který tam jde. Výhodou je, že tam je i efektivnější motivace oproti té variantě A, protože motivace je tam prostě s tím druhým, takže ty lidé vlastně jdou do kontaktu a podobně. Negativa ve stavu k běžnému výcviku je v tom, že tam je omezení výběr aktivit, to znamená, že těch aktivit není mnoho a pak je ta interakce pouze přes kameru. Chybí ta spontánní reakce, my sice se vidíme tady v tváři v tvář, to je pravda, a nevidíme se jako celý a možná je tam i škoda, že vlastně to neumožňuje směrování té skupiny. To znamená, že výcvik není o tom, že by jenom ty lidé se učili nějakým sociálním dovednostem, ale taky jde o to, že dojde ke stmelení skupiny, dojde k zlepšení sociálního klimatu a to si myslím, že právě to online výukou třeba nemusí úplně dojít a tak dále. A pak je tam nějaký omezený výběr aktivit, takže třeba kooperativní aktivity, nebo takové ty aktivity slepárny za zadníma očima a podobně. To jsou věci, které zase nelze úplně touto formou zrealizovat. Takže i tady ta online forma má své meze, ale zase je to forma, která se dá zrealizovat a dá se využít. No a teď já se podívám na ty závěry, na ty otázky, na tu odpovědnu, která je. Ta odpovědna zní, že jak je možné, jestli je teda možné sociálně psychologický výcvik realizovat bezkontaktně, tak já na to odpovím, že ano, že to vlastně jde, jsme to mohli vyzkoušet, ať je to formou toho distančního vzdělávání, nebo ať je to formou právě toho online výuky, webináře, kdy ty účastníci také do toho zapojou. Potom, jaké techniky, aktivity je možné bezkontaktně využít, takže zase tam jsem teď ukázal některé aktivity, které je možné využít. Ty aktivity bychom našli ještě celou řadu a skutečně ty aktivity na diskuzi, na přemýšlení, na posuzování svých vlastních osobnostních vlastností, odhadování druhých. Můžou to být aktivity, kdy se lidé třeba mají domluvit na konsenzu, na nějaký konsenzu ve skupině, třeba nějaká úloha, nejznámější třeba krokodilí řeka, a teď by účastníci říkali, kdo se zachoval v ten daném příběhu nejlépe a kdo nejhůř a jaké jsou teda formy konsenzu, jak tomu konsenzu dojít a podobně. Potom má bezkontaktní výcvik smysl, tak si myslím, že má, je to možné prostě zrealizovat a prostě má nějakou hodnotu, je to nějaká zkušenost. A jak bezkontaktní výcvik zorganizovat, tak tady jsem právě to také ještě napsal, jak by to šlo, to znamená, že on tento výcvik se dá zorganizovat nejenom v rámci té mimořádné situace, jako bylo teď, ale je pravda, že třeba studenti kombinované formy studia mají malou dotaci na výcvik, to znamená, že jsou třeba dálkaři studenti dálkového studia, studují třeba učitelství pro mateřské školy nebo podobně, tak tam ta dotace je asi jenom 8 hodin. Běžní studenti mají 24 a student dálkového studia pouze 8 hodin. No a tam právě tenhle ten deficit hodinový se dá kompenzovat právě tím distančním textem, různými úkoly na základě toho, že si studenti úkoly může dělat sám. A potom i právě může být ten webinář, kde může dojít nějaké reflexe, takže tam je vždycky dobré udělat to úvodní konkrétní setkání, to je dobré. Protože třeba teď jsme si ty techniky prožívali, protože se známe, to je taky výhoda. Jo? Kdyby to byla technika nebo skupina, která se nezná, která se vidí poprvé,
tak samozřejmě ten by úvod byl postupný, nebyl by tak rychlý, jo, ty lidi by byli rozpačitý, třeba nevěděli by, co mají říct, jestli říkat, neříkat a podobně. Takže vždycky je dobré, když už se ti účastníci trošičku znají a když už znají i to lektora, tak pak ta komunikace je spontánnější. Takže to úvodní kontaktní setkání je vždycky dobré a vždycky dobré to udělat. Potom je ta distanční forma, to je ten text teorie, aktivity, tuška, papír. Mě napadlo třeba, že my většinou některé techniky děláme přímo na místě. Když student má třeba nakreslit moji vizitku. A teď student jako řekne, a mně se ta vizitka nechce kreslit. Najednou jako nemám na tu náladu, nevím co nakreslit, nemám žádnou inspiraci. A teď v těch 15 minutách musí v tom čase tu vizitku nakreslit. A tady je možnost třeba, že ten student si některé aktivity připraví předem, připraví se doma. No, to znamená, že má čas, může si udělat čaj, může si pustit nějakou hudbu a teď zkrátka sám si tu techniku už připraví a pak už tam přijde s připravenými aktivitami, s připravenými technikami, které se potom reflektují a které se potom používají. Pak je webinář, to znamená, že třeba může být nějaká forma průběžná reflexe, to je ta webinář, že se lidi připojí, může proběhnout nějaká aktivita, může proběhnout ta reflexe toho distančního textu, té distanční forem, pak se může v té distanční formě znova pokračovat a potom je ta závěrečná kontaktní setkání, které nemusí být vždycky jenom o reflexi, ale může tam být, že může dojít ještě k tréninku nějakých sociálních dovedností, které nebylo možné trénovat tu distanční formou nebo prostřednictvím toho webináře. Takže dá se samozřejmě možnost kombinovat různých kombinací, to znamená, toto je jenom pouze scénář, jeden z těch scénářů, který by se dal využít, jinak je tam mnoho dalších možností, jak to třeba zkombinovat a jak zkrátka využívat distančních textů, distančního zadávání, webinářů a potom té kontaktní formy. Tak to je moje taková odpověď na ty otázky, které jsem si sformuloval na začátek. Teď máme posledních 7 minut dokonce a teď se vás zeptat, co vás napadá k tomu a je to vaše účast, jak jste se hezky v tom výcviku, teď jsme si vyzkoušeli 3 aktivity, 3 techniky, takže můžeme i tyhle ty věci zreflektovat a jaké třeba máte vy zkušenosti s výcvikem, nebo ne s výcvikem, ale s aktivitami, které mají aktivizující charakter a jak se daří aktivizovat právě studenty v rámci online výuky. Takže pár věcí na závěr, kdo co má. Tak já třeba, jestli můžu začít. Paši, nechceš nic aktuálního teď? Teď je neslyším. On má, Vašek má zavřený. Jo. Mluvit s někým doma teď. Jo, tak já mám předmět, který se zabývá handicapy, základy aplikovaných pohybových aktivit a v podstatě jediné, co já jsem mohla jim přiblížit, protože normálně nám tam chodí děti s mentálním postižením, chodíme mezi děti se sluchovým postižením, aby oni pochopili, že sluchový postižení není tohle, ale že to má samozřejmě nějaký hlubší charakter a tak. Vyzkoušeli si sednout na vozík, to bylo jiné, co jsme jakoby zkusili, to znamená tu bariérovost třeba Západočeské univerzity, to si zkusili. Ale já jsem jim připravila takovou prezentaci, kde oni si teda měli vyzkoušet zrakové postižení. Takže tam měli možnosti, natočila jsem svoje děti, mám jich zaplať pánbu hodně, takže děti opravdu dělali všechny možné aktivity. A podle toho teda studenti následně to zpracovávali a posílali mi to ve formě videí a ve formě teda těch prezentací. A bylo hrozně zajímavé vlastně to, že já s nima mnohem víc můžu komunikovat, co cítili, jakým způsobem to vnímali, protože oni mi to do té prezentace spíš napíšou každý individuálně, než když si to zkusíme všichni ve škole. Je tam 20 lidí na hodině, takže už se jako na ty pocity nedostane. Takže to mi bylo jako hrozně fajn. Takže to potom člověk může ještě přesto. Přesně tak, můžu ještě jako konzultovat. Je pravda, že ještě možná některé prožitky, které zažijou tam, tak ještě to musí odeznít, že jako většinou v tom výcviku taky něco zažijou a teprve potom třeba za týden, bo si to uvědomí, tak taky bude k tomu vracet a tady ta forma nebyt, že to může na pomoci. Ještě navíc si to vymýšleli sami, oni si někdy ty úkoly vymýšleli sami, takže pro ně třeba si řekli, no vylezu na lavičku, seskočím dolů. A najednou poslepu ten seskok dolů i pro toho tělocvikáře byl náročný, že jo? Jo, perfektně. Tak jo, děkuju moc.